Šplouch je dost blbej, ale omáčka na špagety v očích, ta je horší. Mám v podprdě feferonky. To jsou bradavky. Jestli nás chcete zbourat a znova postavit, tak zbouráno je. Po tom kousku výdelně se k nám nepřihlásila ani noha, pane učitel. Nedivte se, nestálo to za nic. Co? Hele, kdo jsi? Šugrmotová. Diagnostikovala jsem si Aspergera, takže si můžu říkat, co chci. Mám v podstatě imunitu. A co si přeješ, Sugar? Domluvíme se. Já jsem úžasná a chci se stát velkou hvězdou. Když jsem vás viděla zpívat a tancovat v jídelně, napadlo mě, že jsem lepší než vy. Promiňte, Asperger. No, výborně. Vidíte to? Přece se někdo hlásí. Výborně. Sugar, ukaž nám, co umíš. Ale začni si sama. Šugrmotová. To jméno je mi povědomé. Její bohatý táta nám dal ty piana. Teď si vaše uši asi pochutnají. Jeď, krasavče. Její sluch je víc invalidní než já. To je šíl. Sugarem? Napište mi, kdy je zkouška. Ovšem, ale... Klid, pane učitel. Takže, Sugar, ozveme se ti. Děkuju. Čau. Tak tohle asi můžu říct za všechny. Ani náhodou. Děcka, já vím, že je trochu těžkopádná, ale vždycky jsme měli zásadu, že každý to může zkusit. Tím ale Sugar nepomůžete, když jí neřeknete pravdu. Na střední se přece učíte, že přežijí jen nejsilnější. Ona stáhne nové směry do bahna a to není fér pro ty, kteří nechtějí strávit život v tomhle bezvýznamném městě. Tuhle jste říkal, pokud vím, že uděláte vše pro celostátní. A ona nám znemožní tu prchavou korunku získat, protože zničí všechny naše naděje.